97 vidič. No tak tohle je neskutečný náběh. 4 karty, 3 97. Dáme 129 rated draft, vám říkám. Teď to přijde. Potřebuješ coiny do FC24? Navštiv stránku www.fifacoin.com. Zadej kód CABIK pro 5% slevu. Více informací najdeš v popisku videa. U jednoho z posledních videí, kde jsme stavěli drafty a pokoušeli jsme se o rekord, se skoro tu hranici 600 lajků pokořili, chybělo tam pár lajků. A tak jsem se rozhodl, že hnedka po 2 dnech vydám další video se stavením, protože proč ne? Blíží se konec FC24, no a my potřebujeme tu 129 hitnout. Tak pojďme se o to pokusit dnes. A samozřejmě nezapomeňte, pokud chcete další stavění draftu co nejdřív, tak 600 lajků na tohle video, takže okamžitě teď to stopni a běž dolů dát ten like. A nebo stopovat to ani nemusíš, protože já než se vykecám, tak ten like už si tam stihl dát. Teď ale už jdeme na to, jdeme si postavit dnešní první draft, zase tomu dáme takový 4 rychlý pokusy a došlo k problém v komunikaci se servery. Tohle je velký problém v posledních dnech. Servery na konci FC24 to prostě nezvládají. Tak pojďme ještě jednou formaci, kterou tu máme na výběr. Vezmeme 4-1-2-1-2 úzkou. Tu si myslím, že jsme možná ani nestavili, nebo maximálně jednou. No a jako kapitána týmu nám to tady dává Edina Dzeka. Už víme z předchozích draftů, že kapitán draftu je vždycky jedna z těch horších karet a pak musíme nabrat ty lepší. Připomínám, 96 rating, který potřebujeme dát, takže co nejvíc 96 plus rated karet, samozřejmě 33 souhra, no a potom můžeme dát 129 rated draft. Ale to je docela složitý. Hodně často padají 128, pokud sledujete pravidelně tyhle videa, tak víte, že 128 dáváme opravdu často, ale 129 se nám zatím vyhejbal, i když někteří z vás už je to posílali i na Instagram, takže pokud mě nesleduješ na Instagramu, samozřejmě Chubik Official, pokud si dal 129 rated draft, klidně mě to pošli na Instagram do zpráv, no a nebo se pochlup prostě dolů do komentářů. Už docela dost z vás dal to s ten 129 rated draft, ale já to nejsem stále, já to nejsem. No a já tady pořád bojuju a vypadá to, že v tomhle prvním pokusu budu svádět jako marný boj tady s EA, jelikož máme tady největší rating 95 zatím a dokonce i dvě basic karty. Ale je to první pokus, a nebudeme házet, jak se říká, flintu do žita, protože máme před sebou ještě minimálně 3 pokusy. No a když to nedáme dneska, tak to dáme třeba příště. Tak co, poslední článek našeho týmu v základní sestavě, tam je největší rating prostě 90 rated Lewandowski. Je tohle jako reálně možný? Máme 92 hodnocení, 19 souhru, tohle není ani náhodou dobrý. Potřebujeme jako první brankáře zlepšit, což se povedlo. 96 Čech, takže to jsme hnedka navýšili, tady souhru i rating. Potřebujeme samozřejmě i obranu nějakou lepší, ale LOčko to není. LOčko jsme úplně nepotřebovali, i když obrana je celkem solidní, záloha taky, spíš ty útočníky a ofenzivní záložníky bychom potřebovali. No ale tady na hrot jsme si zase vybrali špatný pick, takže dá nám to něco na SOZ-ko? Alex Garcia SOZ-ko nemá, tady nám případně zvýší souhru, ale úplně nevím, jestli chceme dávat 92 za 95. Další hráč, co tu je, tak je 91 Kerr, mohla padnout 99, 94 Frankovský, který ho tam můžeme dát, o jedna zvýšíme rating. Pojďme na rezervy, protože potřebujeme ty útočníky, ty obránci a záložníky úplně nepotřebujeme. 93 Raul, který nám pomůže se souhrou samozřejmě, takže ho můžeme dát do základní sestavy. Další jedna z rezerv je 97 Doku, konečně nějaký vyšší rating než 95, ale stejně je to málo a pozdě hlavně. 90 rated Eriksen. Předposlední karta tady, 96 Bruno Fernandes, tak to je to kamko, který jsme tam potřebovali. Máme aktuálně 30 souhry, no a poslední rezerva, která nám tady ještě může zamíchat v ofenzivě s kartama, je 95 Zidan. Takže my tam máme dvakrát Zidana. Ještě by nám tu samozřejmě mohl padnout nějaký lepší záložník a obránce. 96 Bonpastor, ale zase je to LOčko, který tak úplně nepotřebujeme. No a poslední karta, která tu bude, tak je 95 Debíňa, kterou můžeme použít klidně i na hrot, kdybychom chtěli, aby jsme měli větší rating. Dámy a pánové, máme hotovou celou sestavu, jaký máme rating? No tak v prvním draftu se nám podařilo dát 94 rated draft, i když tady dám do základu ty vyšší ratingy, nemáme tam souhru, ale nezměnilo nám to rating, takže 94 rated draft, no a shrnutí prvního pokusu je teda 127. Takže 4-1-2-1-2 nám dneska úplně nepomohla. Jelikož nám
nám první pokus nevyšel, tak samozřejmě jdeme hnedka do druhý a máme tu znova 4-1-2-1-2. Mě to láká zkusit znova, tak pojďme. Jestli teď nám nepomůže 4-1-2-1-2, tak pak už vezmeme něco jiného, ale teďka je to mnohem lepší začátek než předtím. Samozřejmě R9 by nám mohl padnout i lepší, i třeba 98, ale doteď, když jsme stavili drafty, tak nám ani jednou nepadl, proto na hrot bereme 94 R9. SOZ-ko bude, ne, ono se to tady zkazí takhle ve údele, ale jo, protože je to největší rating. SZ-ko pravý, no tak asi ne. Asi tahle formace není úplně cesta, kterou bychom měli jít, protože když se na to podíváte, OK, 95 je taky dobrý, ale opět mohla padnout jako ve footies verzi, kde má 97, to by bylo mnohem veselější. Na LOčko 95, to je dobrý. Bereme, ještě je plusková, takže tu souhru má. Druhý SZ-ko 93 Pellegrini, aby jsme tam neměli zase spoustu lik a nalinkovali to hlavně. 90 rated Smith, to je taky nic moc, taky mohla padnout footies. SDZ-ko 95, úplně stejná karta jak předtím, Martinez, takže zase se nám tam bude jako hůř dostávat na souhru. Stoperská dvojice, no tak musím vzít největší rating prostě. A druhý stoper nebo stoperka, špatný, hodně velký špatný, tady musím jako říct. Tohle, dámy a pánové, nevypadá vůbec dobře, protože po základní jedenáctce náš rating je 91. Je možný, že kvůli tomu, jak nám to dalo R9 hnedka na začátku, tak teď nám to dává ty piky špatný, no a my tady nebudeme schopný dát. OK, beru zpět. 97 Grimaldo, ale zase to jsou LOčka, který tak úplně nepotřebuje. Má SZ-ko, ale pozor, tohle bychom mohli využít, že má SZ-ko, takže Grimalda dáme na SZ-ko a Pellegrini ho tady doprava. To jsme zvýšili nějaký rating určitě, ale souhru jsme úplně nezvýšili. Další, co tu máme, tak je stoperka Greenwood. 94, tak pojď do základu, minus souhra samozřejmě, máme celkově 22. Další karty, které tu máme, no tak tohle ale jako hodně vysoký rating. Maximin nám nepomůže, takže bereme Dimarka, který by snad mohl mít i SOčko. A je to opravdu tak, SOčko, takže souhra s Pellegrinim. Fantasticky. Teďka nějaký SOZ-ko, což je Parchi Sung, si myslím, ne? Ne, ona SZ-ko, což taky jako můžeme samozřejmě použít. A je to největší rating, takže bereme Parchi Sunga. Místo koho bychom ho dali? Rozhodně místo Pellegriniho tady, a nemá Pellegrini SOZ, má SOZ, takže všechno se nám to tady hodí zatím. Máme 93 rating, že bychom překonali 94. Máme tady 99 rated Hansen, která teda bude jenom na lavičce, protože se nám nehodí do základní sestavy, ale 99 chceme. Takže po dlouhý době nám to dalo 99 rated kartu. McTominay je Norman 94. Scotta McTominay je úplně nepotřebujeme, ani toho stopera, ale myslím si, že aby jsme vyřadili jí a přidali nám to souhru, tak tohle rozhodně bude lepší. Potřebujeme brankáře, nějaký háučko ještě lepší a mohli bychom přemýšlet třeba o 95 ratingu, i když aktuálně máme 93, takže spíš to bude zase nějaká 94. Tak Ferenc Puškáš, ten nám tady pomůže. Co ten brankář? Padne nám nějaký Čech, Schmeichel nebo něco takového ještě? 95 Icardi, to je taky solidní rating, to je víc jak vlastně R9. A 92 Jašin, takže brankáře nám to nakonec dalo. Poslední karta, kterou tu budeme mít, bude 89. Bereme třeba tady Francescoliho. Dámy a pánové, tak kolik nakonec budeme mít rating a kolik budeme mít souhru, to těžko říct, já tam asi budu muset nechat toho Puškáše. Máme tady sice 99 rating, ale větší rating týmu jak 94 stejně nedáme, takže druhý pokus je opět 94 rated tým, ale tentokrát jsme teda neměli ani souhru, takže 125, no a my jdeme na třetí pokus. Třetí pokus, už vezmeme 100% jinou formaci a vezmeme tu 4-2-3 širokou, ne, vezmeme tu 4-3-1-2. 4-3-1-2, opět formace bez křídel. Kapitán, kterým začneme, je Ribery. No a ten si sedne samozřejmě na lavičku, protože to je křídlo. Takže Ribery na lávku, no a my jdeme na to. Vezmeme to tentokrát od obrany. Brankář, který bude, je 97 Schmeichel. Nejlepší začátek, co jsme mohli aktuálně mít. Pravá obrana bude kdo? 97, no tak pozor. Dvě 97, první dvě karty v základu. Tohle vypadá hodně dobře. Stoper, to nevypadá dobře, ale samozřejmě i dvě třeba špatné karty tam většinou v té základní sestavě padaly. 97 vidič, no tak tohle je neskutečný náběh, 4 karty, 3 97, dáme 129 rated draft, vám říkám, teď to přijde. Tak co, LOčko,
94 Suazo, to je pořád dobrý. Tak, střední záloha, 3 SDZ-ka, nesmí se to zkazit. Kokču, to se ještě dá 93, protože tam máme předtím vysoký ratingy. 91 Bernardo Silva, no tohle už je horší, jdeme dolů, ne, nemůžeme jít dolů, pojď nahoru. Zvedej to, ano, další 97, 97 rated Barella, tak tohle je neuvěřitelný. SOZ-ko, jaký Bruno Fernandes aspoň. OK, máme tady Čerkyho 94. A nebo přemýšlím, že snížit rating, aby jsme dali souhru a vzít Bergkampa. To je otázka. Asi tu půjdu do Bergkampa, protože s tím Čerkym to bychom tam dostávali fakt těžce, pokud by nám nepadl třeba nějaký Kylian Mbappé. Tak co, hrotoví útočníci, první z nich 90, je tam Kylian Mbappé, ale 95 buď Ham a nebo Fernando Torres. Je to asi úplně jedno, kterou z nich vezmeme. Myslím si, že Hamka, která je v SBC, tak nepadá v draftech, ale tak já vemu Fernando Torrese. No a druhý aučko, pojď ještě větší rating. 95 Schiller nebo 94 Stoičkov. Tady už bych jako neměl moc snižovat, takže já vemu tu Schiller a budeme doufat, že to s ní nějak dáme, případně, že nám padnou další útočníci, protože jako ty útočníci padají docela často, takže 95 Schiller. Dámy a pánové, máme hodnocení 94, což je mega dobrý. Jednu špatnou kartu v základu. Tady jako minimálně 128 padne, ale pojďme. Teďka okamžitě like na tohle video, protože když ho nedáte, tak tu 129 nedáme. Takže like na video, teďka čekám 10 vteřin, než ho tam dáš, protože když ho dáš, tak tam bude to štěstí na to, aby jsme dali 129. Tak pojď, pokračujeme. Potřebujeme minimálně jednoho stopera dobrýho. A to se nám velice nepovedlo. Dobrý stoper se nám minul, no a co tady využijeme? Bohužel z těchto karet nevyužijeme nic, takže já tu beru prostě největší rating. Teď přemýšlíme si ten 94 rated hráč na levo. Nemá SOZ nebo SZ-ko, protože mi něco říká, že by mohl mít. Tak OK, jak já vemu tuhle 94 místo Cafua, protože ten by nám asi jako stejně nepomohl. Leda se souhrou pak, nemá tenhle ten SZ-ko? No má SZ-ko, pamatoval jsem si to dobře, takže můžeme vyhodit případně Bernarda Silvu. Plus 3 chem, když dáme Machada do hry. Potřebujeme ale stále stopera. Stoper, špatný pick. A dámy a pánové, tak už víme, co nám asi bude chybět v tomhle draftu. No nic, tak jdeme na rezervy. Máme 5 rezerv na to získat jednoho obránce, jednoho stopera. S vysokým ratingem bych poprosil. 93 plus stopera. Je tam Alderweireld. A je tady 96 Eriksen. Tak teď nevím, co mám dělat. My ale toho stopera nutně, ale nutně potřebujeme. Já ho musím vzít, protože nemůžeme spolíhat na to, že nám něco padne. Takže máme tam stopera, to je dobrý. Ale teďka jako i ta 96 mě je strašně líto. Padla nám tu další 96 aspoň. Takže tu můžeme vzít Kimi, který si myslím, že na střed by mohl jít místo 93. Ano, takže to máme dobrý. Pojďme další rezervy. Ještě nějakou 98, 7. Přesně tak. Nico Williams, ten má co za pozice. Toho do základu nedáme, takže ten bude na lavičce. A poslední karta v rezervách bude 94 Trossard, což není úplně špatný, ale do základu ho stejně nepoužijeme, pokud nemá SOZ, což má, takže použijeme. OK, máme tu ještě 4 karty, ale pokud nebudeme mít aspoň jednu 98 nebo 99, tak to prostě nedáme. Teď máme 128 rated draft. Jsme kousek od toho, aby jsme dali 129. Potřebujeme ale vysoký ratingy. 89 Stegen, to není dobrý, to není dobrý. 3 karty, pojď jednoho De Paula 99 třeba. Jednoho 99 De Paula. 96 Park Ji-sung, opět můžeme zvýšit rating na středu. Předposlední karta v tomhle draftu, jsme fakt blízko, ale ne, nedopřeje nám to. Nedopřeje nám to. Poslední karta, kterou tu máme, bude kdo? 91 Sanchez. Dámy a pánové, 128 to bude 100%, ale 129 v tomhle třetím pokusu se nám o kousek asi mine. Tohle je, dámy a pánové, obrovská škoda. Máme 128 rated draft. Ani když jsem nám dal největší rating do základu, tak nám to nezvýší. Tohle je obrovská škoda, ale krásný pokus. 128 už po několikátý. Bereme tu trenéra Priského z České ligy, který už teda v České lize není. No a shrnutí teda tady to vidíte 128. Věřím, že kdyby nám padla 1,99 nebo 98 na hrot, tak jsme byli o hodně blíž. Škoda. Tady jsme měli dost 97, ale ty další ratingy už se nám nedostaly. Normálně jsem si ten draft teďka ještě zahrál a celý jsem ho vyhrál, takže výhry do Objective se hodí a ještě tu máme odměny za vítězství draftu, co jsme dostali.
klasický trash. Chtělo by to v nový FIFA tohle rozhodně předělat. No ale pojďme teda ještě na poslední pokus. Teď jsme celý draft vyhráli a my tu máme další možnost postavit něco solidního a zkusíme teda zase na závěr 4-3-3, tentokrát útočnou s tím ofenzivním záložníkem jako kapitána. To nemyslíte vážně, teď je září, teď je skoro září, tohle vlastně může padnout v nový FIFA FC25 na začátku, ale na konci FC24, abyste dostali tohleto, tak to je extrémní otřes, jakoby. No nic, nebudeme házet flintu do žita, jdeme dál, třeba nám to dá ostatní pozice lepší. 94 Fratesi, na LOčku bude, tohle není dobrý, 88 Robertson, já to vezmu teda od obrany, předtím, když jsme začínali od obrany, jak nám to dávalo dobrý karty. 91 Zíle, no já si myslím, že po tom dobrým draftu, co jsme postavili, tak teď přijde asi hodně špatný draft, když na to tak koukám. Pravá obrana, ani jeden pořádný rating nám to nedalo, no tak tohle je, dámy a pánové, extrém všech extrémů. 93 Petr Čech, byl tam Kobl 94, já už jsem ani nečekal, že tam bude něco lepšího. 94 Ugarte, no a střední ofenzivní záložník Basic Pellegrini, ne, tak to jako je zajímavý draft. Tohle možná ze všech těch dílů zatím bude ten nejhorší draft, který nám to tady zatím nabízí, protože my nedáme ani 90 rating snad s tímhle. Tak tohle ne, 91 Kane. Pojďme tenhle draft celý dobrat, no a já to vidím tak, že dáme ještě jeden draft, protože tady tím draftem tady rozhodně nemůžeme skončit, takže pokud se vám tohle video líbí a jste rádi, že dáme pátý rozhodující draft, tak okamžitě zase říkám, dejte tam ten like a o odběrech ani nemluvím, to už je jasný, prostě tam dejte ty odběry, ať dosáhneme těch 100 000, protože jsme kousek od toho. 97 Grimaldo, tak to bylo docela dobrý, poslední 4 karty v tomhle draftu, ale koukejte se, co nám to prostě, nám to dalo nejlepšího Grimalda. 97 Cantonu, to ještě nám to dalo, 94 Francescoliho, ale to je všechno. Extrémní otřes tenhle ten draft, jdeme si dát ještě jeden. Tak teď už oficiálně poslední draft, i kdyby jsme měli postavit ten nejhorší draft, co asi jde, no a začali jsme 4-1-2-1-2, ukončíme to 4-1-2-1-2. Tak co tu máme? 94 rated Ronaldinho, který se nám nehodí do základní sestavy, ale to ani ten Lassiter, takže bereme 94 Ronaldinho. A pojďme to vzít zase od obrany, jako předtím, když jsme dali ten mega dobrý pokus. 93 Campos, to není špatný, hlavně je to Heroes, takže má souhru. Na pravý straně 91 Ben White, to je špatný, kdybychom to chtěli hrát, tak je hodně pomalej. Stoperská dvojice 95 Ruben Diaz a druhý stoper vedle něj, co to je, co to sakra jako má být tohle. Takže Ramos, výborně. Levá obrana bude kdo? 92 Wendell, tak je asi vidět, že potom draftu, kde jsme dali 128 a jak jsem ten draft vyhrál, tak nám to teďka dlouho nebude dávat vůbec nic, protože tohle je otřes. Střed zálohy bude 94 Barella, mohl nám padnout lepší, druhý střední záložník bude 86 Ward-Prowse, no a střední ofenzivní záložník bude 95 Ronaldinho. Počkej, tady je Lo Celso, tak teď jsem málem vzal Dýňa, měli jsme tam dvakrát Ronaldinho, ale tady bereme samozřejmě 98 Lo Celsa. Hrotový útočníci, 99 Morgan a 99 Samker. No tak která z nich je lepší? No já osobně, jako tady má dva staty 99, Finesi, Rapid, ale já osobně bych vzal asi tady možná jako tu Morgan, protože i když nemá lepší staty, jak si myslím, že by mohla být lepší. Bereme Morgan a pojď, vedle ní ještě dej Care a máme dvě 99, to se nám ale bohužel teď v tuhle chvíli nestane, takže bereme Mbappého prostě, sice může padnout lepší Mbappé, ale beru ho. Tak, pojďme na lavičku náhradníků. Jako první je brankář, který ho tolik nepotřebujeme, takže jsme si tady nevyplácali pick. Obranu potřebujeme hodně. Obranu potřebujeme fakt hodně, tak děkujeme za Basic Traorého. Další obránce, co tu bude, 96 Kimmich, to už je lepší, i Mittelstedt by byl dobrý. Bereme teda Kimmicha, který ho můžeme případně jako použít. Nemá náhodou CM-ko? Teď si nejsem jistý, CM-ko možná má, tak uvidíme, jak to pak poskládáme. Jdeme na střední záložníky, 94 Toni Kroos, takže toho dáme přímo na SDZ-ko. Máme tady málo ikon, takže nemáme moc souhry. 97 Nico Williams LZ-ko, který se nám tam úplně nehodí, nebo Parchi Sung na SZ-ko. Dámy a pánové, tady už to nedáme, tak pojďme si poskádat, aspoň až máme trošku do souhry a můžeme odehrát i objectives. Další, co tu je 95 Krajev, kterýho bychom tam klidně mohli dát místo Mbappého, ať máme souhru. Tak, 5 rezerv, potřebujeme obránce nějaký určitě, takže nějakýho obránce nám to nedá, bohužel ne. Máme tady Kessler, 90 rating, největší, kterou
můžeme jako reálně využít. Další, co tu máme, je Balak a Emilio Butragueño, ale bereme největší rating 96 Balaka tady na SZ-ko. Pojď místo Ramose ještě na toho stopera nějaký vysoký rating. Tady se nezadařilo. Předposlední karta v tomhle pátým dnešním pokusu je Messi. No a poslední kartou v tomhle draftu není potaháno, dámy a pánové. Dnes se nezadařilo. Měli jsme dobrý pokusy, ale 129 jsme opět nedali. Poslední draft teda opět 94 rating a shrnutí je opět 125. Měli jsme tu 99 rated kartu, 98 rated kartu, ale ani tak jsme to nedali. Každopádně, pokud se vám dnešní video líbilo, budu rád, když na ní dáte like a samozřejmě odběr na kanál, protože se blížíme ke 100 tisícům, takže pokud nemáš, dej ho, ať nepropásneš nový videa z FC24 ještě, a nebo hlavně z FC25. To je vše, mějte se krásně a zatím zdarec.